Tak, vážení přátelé, a máme tady dalšího po telefonu dalšího hosta, a je to redaktor Svobodného rádia, nebo mám říct šéfredaktor, pan Vladimír Kapal. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Budeši, já vás zdravím. Dobrý večer, pane Kapale. Tady je ještě Láďa Vrábel a... Zdravím, dobrý večer. Pane Kapale, co říkáte té úžasné snaze naší vlády nám znemožnit vysílání a informovat lidi o jiných názorech, než je ten vládní jedinej správný? Má to, pánové, dva aspekty. Jeden aspekt, ten zásadní. Byla to vůle voličů, aby vládla tahle pětikolka, která přijímá tyhle ty zákony nařízené Evropskou unii a dalšími vyššími složkami, správně řečeno, globalizátorů. A není tady vůbec žádný odpor, podobný jako je tomu třeba v Bulharsku současné době nebo Maďarsku. To je jeden aspekt. A druhý aspekt je ten, že tato vládní pětikolka nás vehementně rve celý stát do 50. let. Nic jiného to totiž není, než to, co se dělo v 50. letech. Z druhé strany. Tam to dělali ze Sovětského svazu komunisti, teď to dělají stejní levičáci s názvem liberální z Bruselu a ze zamoří. Jsou tady politické procesy, umlčují opozici, jak to jenom jde. Výsledkem jsou několik, už dneska můžeme říct, desítek politických procesů. My například máme 1. února hlavní líčení, kdy nás chtějí taky umlčet. Takže vracíme se zpátky do 50. let a musíme čekat, že budou politické procesy množit jako houby po dešti, budou se množit snahy zavřít alternativě ústa, a to tak, že navždy. A obávám se, že přibude stejně jako v těch 50. letech politických vězňů. Jenom doufám a pevně věřím, že neobnoví trest smrti. Tak to bych asi řekl k tomu, co nás čeká tady na té slavné svobodě slova, kterou nám zaručuje ústava a listina práv a svobod. Láďo? Ano. No, my jsme s panem Kapalem tuhle věc komunikovali nedávno po telefonu nebo po e-mailu, nepamatuju si přesně. Mně to je samozřejmě líto a přeju vám hodně štěstí u soudu. S Pepou Skálou jsme si dělali legraci, že se naučíme morzovku, aby jsme si mohli ve vězení povídat. Tomu není moc co dodat. Prostě, co se mě týče, tak se snažím tady o té věci mluvit, kde můžu. Vy, pane Kapale, jste s Josefem Skálou, že se zabývali historickou událostí let 42 a 43 na vašem rádiu, kde Josef Skála jako historik tam přinášel nějaké možné důkazy o tom, že za katyňským masakrem nestály Rusové nebo Sověti tehdy, nebo pouze Sověti, ale že to mohla být také práce nacistických Němců. A tahle ta polemika vedla k odsouzení samotsoudcem k trestu odnětí svobody. Jestli znám ten případ dobře, pro mě tohle to je nejvýznamnější politický proces. To bylo trošku jinak, my jsme dostali, to je dohoda o přijetí viny a trestu, mimosoudní vyrovnání, kdy nám ty soudci, nebo ten samosoudce určil 8 měsíců vězení s podmínkým odložením na 15 měsíců. Jo, takže my jsme to samozřejmě odmítli, protože by to bylo bez procesu a jak říkám, to hlavní líčení bude 1. února na Ovocném trhu. Doufám, že tam přijde hodně lidí a že vyhrajete. Vážení, já doufám taky. Pardon, že vám do toho skáču, jenom na tomto místě, prosím vás, je možné pořád se připojit a podepsat abolici právě v případu pana Kapala, pana Skály a pana Šifrína. Najdete ji na stránkách petrbureštv.cz, kde si můžete stáhnout, podepsat a najdete tam i adresu, kam ji máte poslat. Jinak vám všem samozřejmě děkuji za to, že jste přispěli na transparentní účet
naší organizace SIVA na právě proplacení nebo pomoci při hrazení těch právních úkonů, co se týče právě tohoto procesu. Překročili jsme 120 tisíc korun, což si myslím, že je úctyhodná částka, a za to vám, vážení přátelé, samozřejmě také patří dík. Pane Kapale, moc krát vám děkujeme za váš čas, já vím, že vy budete mít za chvíli další vysílání, nebudem vás tedy déle zdržovat, jestli chcete, řekněte našim divákům něco ještě na závěr. No, takže přeji všem lidem, kteří poslouchají, aby se nedočkali něčeho podobného, co jste se dočkali mít, co jste jmenoval, protože my jsme opravdu tam neudělali vůbec nic, co nám kladou za vinu všechny ty paragrafy. A jak říkáte, já doufám, že to bude veřejný proces a že tam bude hodně lidí. Tak to je ode mě všechno a přeji, aby se vám dařilo a abyste neměli podobné problémy, jako máme my. Děkujeme moc, pane Kapele, děkujeme za váš čas. Pozdravujte v rádiu všechny a díky a brzy se na shledanou. Díky. Díky, na shledanou. Díky moc, hezký večer a hodně štěstí. Tak to byl pan Vladimír Kapal ze Svobodného rádia. Láďo, je to tvoje, já jdu hledat dalšího hosta. Teď jde hledat v telefonním seznamu dalšího hosta. Tak už jsme si řekli tadyhle o tom případu, jsme si řekli, o co tam šlo. Tenhle ten případ ukazuje, kam je ochotná vlastně ta naše současná, řekněme, politická struktura jít. Oni, když viděli kandidáta na prezidenta opozičního Josefa Skálu, tak pár dní na to se objevil tenhle ten případ, že to je jednoznačně politický případ a to je ještě bez toho zákona, o kterém se tady dneska bavíme. V okamžiku, kdybychom měli v trestním řádu ten zákon o dezinformacích, tak prostě jakákoliv věc, která bude prohlášena za dezinformaci, což víte, že je v podstatě cokoliv, co je pravda, tak může být považovaná za vlastně vyslovení, její vyslovení může být považované a priori samo o sobě za spáchání trestného činu. Tak, máme tam někoho, Peťo, nebo ještě nemáme? Nemáme ještě. Ještě bude chvilinku. Ještě někoho hledáme. Co se týče trestného činu, tak my máme samozřejmě v ústavě zakotvenou svobodu slova a ta svoboda slova je limitovaná. Je limitovaná tím, tak jako jakákoliv jiná svoboda. Svoboda a priori znamená to, že si člověk může dělat, co chce, aniž by omezoval svobodu někoho jiného. To je základní definice svobody. Takže my i můžeme říkat, co chceme, aniž bychom tím ubližovali v zásadě nějakým vážným způsobem někomu jinému. Takže to všechno ostatní by mělo být povolené říkat. A zvlášť u politických záležitostí je samozřejmě nutné, abychom měli tu politickou svobodu říkat to, co si myslíme. A především politici, jako třeba Josef Skála, místopředseda bývalý politické strany a kandidát na prezidenta, tak v okamžiku, kdy mu zakazují mluvit, tak to prostě skutečně je protiústavní.